Dovolte mi tedy krátce na začátku představit Českou radu pro udržitelný rozvoj. My jsme takové volné sdružení českých společností, výrobních i konzultačních, i expertních. Je to hned... No, tak necháme kolegu pracovat. Škoda Energo, která tady prezentovala, tak je jedním z našich významných partnerů a zaměřujeme se jednak na podporu přenášení informací a také současně tím, že jsme členy jako odborný tým, členy Rady vlády pro udržitelný rozvoj, respektive Výboru pro udržitelnou energetiku, tak se snažíme na druhé straně spolupůsobit při vytváření toho, co tady pan Kotecký tak hezky nazval, to stabilizované prostředí, protože chápeme, že při měnících se podmínkách je skutečně někdy složité se rozhodovat a v podstatě energetické projekty mají někdy tu smůlu, že jejich návratnost opravdu není v měsících. Nicméně je otázka nákladů, které se aspoň do prosté návratnosti kalkulují, abychom si dokázali potom odlišit, co je vlastně ten správný přínos a děkuji, už můžu se vrátit ke svému původnímu tématu. Takže pokud mě ještě dáte k dispozici. Teď přehlédla jsem já. Tak, Česká, znova říkám, my jsme součástí celosvětového globálního sdružení. Jedná se o vytváření strategií, v tomto okamžiku strategie naší společnosti pro udržitelný rozvoj v oblasti energetiky. Máme řadu pracovních skupin, jedna z nich, ta, která se zaobírá energetikou, je pod mojí koordinací. Pokud se na to podíváme takhle, tak se jedná skutečně o podporu rozvoji udržitelné energetiky v podmínkách České republiky, energetická efektivnost při přeměně primárních energetických zdrojů a nasazování OZE. Bylo zde pregnantně vysvětleno, proč je to tak důležité. Úspory energie ve výrobě a u konečného spotřebitele je v současné době náš velmi důležitý úkol. A dostanu se pak při závěru své přednášky nebo informace ke zdůvodnění, proč tomu tak je. A efektivní a environmentálně šetrné technologie v energetických hospodářstvích BAT, co k tomu ještě víc dodat, bylo zde prezentováno velmi skvělým způsobem. Jinak bych chtěla říct, že to energetické zařízení Škoda Energo funguje už 20 let. Je ukázka toho, že se nemusí člověk při vytváření projektu vždycky jenom zaměřit na splnění, bezpodmínečné splnění těch požadavků, které mi něco technická norma nebo zákon předepisuje. Že je potřeba skutečně se na to podívat z hlediska racionality, když už vynakládám prostředky tak, abych je vynaložila nejenom efektivně v daném okamžiku, ale i s perspektivou. To někdy bohužel se stává, že projekty jsou postaveny na úroveň, která jenom splní ten požadavek, který je a dál už nejdou, přestože tam je obrovský potenciál, kam by se ještě mohly ty projekty pohnout. Je to škoda a je to někdy i mrhání prostředků. Tak, říkala jsem, že se zaměřujeme na energetickou efektivnost a rozvoj OZE. V daném případě z hlediska naší členské základny a bych řekla i takového názorového pojetí prosazujeme zavádění energetických koncepcí, ať je to na úrovni, nebudu mluvit stát, to je záležitost, která je úplně někde jinde, ale na úrovni územní, na úrovni měst a obcí. Pokud nemá obec, město zpracovanou svoji energetickou koncepci s nějakým perspektivním rámcem, minimálně 20 let, tak těžko se potom staví hierarchie projektů, které mají být v dnešní době tedy, řekněme, smart, chytré, abych si dovolila říct skutečně racionální a inovativní. Protože těžko se dostáváte potom v těch prognózách, které jsou součástí koncepcí, do realizovatelného prostředí. Energetický management zdá se, že by to mělo být naprosto jednoznačné. Nicméně i víte dobře, že evropská legislativa tento akt uvádí do současných právních předpisů svých zemí.
Nestává se dobrovolně, že vždycky energetický management, ať je to na úrovni města, obce nebo výrobního podniku, kde je tak důležité, bývá provozován. V České republice energetický management sice byl zaváděn od začátku 90. let. V některých vybraných podnicích tady zaznělo Kvasiny, myslím, že tam byl jeden z prvních takových těch energetických pokusů, když se vrátím zpátky. Já jsem od roku 95 zhruba pracovala v oblasti tvorby, provádění a legislativy upravující energetické audity. Takže mám lehce přehled o tom, jak ty aktivity, které tady nabíhaly, jak měly poměrně takovou míru nejdřív nadšení, potom zdrženlivosti a dnes vlastně přešlapování, jestli by nestačilo jedno oproti druhému. Mám tím na mysli různé environmentální systémy řízení versus energetický audit objektu, podniku, hospodářského nebo výrobního zařízení a následně, když něco už se mi podaří skutečně zrealizovat, tak musí nastoupit energetický management, protože není to nic jiného než jednoduché řízení, tak jako si řídíme domácnost. Ale bez toho, abychom tam měli velmi podrobnou znalost energetických toků, prostě ten projekt se nevydaří a není potom ekonomicky výhodný, tak jak se na začátku předpokládalo, a může to potom i na využití obnovitelných zdrojů v těch projektech házet ne zcela pozitivní světlo. Tak to je, proč jsem tam podtrhla aktivity, koncepce, management, energetické audity. Další je činnosti České podnikatelské rady pro udržitelný rozvoj. Tak jako některé společnosti si vytváří svoje vize, strategie, stát má nejnovější strategii udržitelnosti do roku 2030, tak my jsme dali dohromady na základě využití celosvětových schémat vizi 2050. Je to dokument, který je v plném rozsahu dostupný na webové stránce společnosti a který byl také poskytnut, když řeknu státu, jako jeden ze vstupních materiálů pro tvorbu strategie 2030. Celá vize se skládá ze těch 6 jasných sloupců, ze 6 od definovaných oblastí a každá ta oblast má vytyčené své priority. Já jsem vytáhla pro dnešní prezentaci jenom ty nejdůležitější v každé oblasti, které tady vidíte. Je to zhruba to, o čem tady dnes celý den bude hovořeno a co je pro mě důležité, energetika a klima, je akceptace udržitelné energetické strategie, efektivní užití energie a energetická nezávislost. Energetická nezávislost si myslím, že je zejména z dnešního geopolitického pohledu nesmírně důležitá. Když se budeme dívat na objemy energie, které jsou k nám dováženy, na druhé straně zase existuje určitý export, je to balancování den ze dne, ale nicméně energetická nezávislost je pojem, který je tak důležitý, že by bylo dobré v následných přednáškách nebo prezentacích, případně aktivitách ukázat, proč vlastně musíme být soběstační. Já že se vracím do historie. Od roku 1996 při formulování státního programu na podporu úspor energie a využití obnovitelných zdrojů, tak trvale tam byl jeden titul a to byla podpora vzniku energeticky nezávislé obce. Bylo zajímavé, že toto téma, které by pro každou obec mohlo být v Česku velmi nosné, protože přináší skutečně pracovní síly, zpracovává místní, lokálně dostupné suroviny, tak byl vždycky opomíjen. Zřejmě je to proto, což zase vysvětluji já, že Česká, respektive Československá republika neprošla 2 ropnými krizemi, tak jak bylo v západní Evropě. My jsme tuto zkušenost neměli a proto jsme nepovažovali nikdy tento pojem energetická soběstačnost, samostatnost za tak důležitý, tak jako už země, které tuto zkušenost si nesou sebou. Takže to je, proč se snažíme v současné době i spolupůsobit při vytváření různých scénářů
energetické spotřeby a oceňování potenciálu úspor v české ekonomice, a kde tento prvek jsme si velmi vědomi, že je tak důležitým. Já bych chtěla se tedy chytit názvu dnešní konference Chytrá energie, udržitelný rozvoj ve vybraných sektorech, a tady bych chtěla poukázat, už to v první prezentaci zaznělo, Pařížská dohoda. Velmi pečlivě jsme sledovali a na základě tedy podpisu a přistoupení České republiky jsme aktivovali svoji členskou základnu, takže z toho vzniklo takové prohlášení nebo přihlášení se k cílům Pařížské dohody, a sice aktivita kampaň After Paris, kde se v podstatě velcí hráči, jak na vašem trhu, tak i v naší společnosti, přihlásili k plnění Pařížské dohody. Škoda, že jsme v té době ještě nekomunikovali s Heinekenem, mohli jste přispět jednou odrážkou. My jsme zatím vyšli ze závazků, jasných závazků našich členů, jako je skupina ČEZ, Schneider Electric a společnost Skanska. Vy vidíte, že se snažíme komunikovat napříč všemi výrobními sektory, a tyto tři zatím jsou takovými nositeli, kteří byli schopni jasně svoje cíle zadefinovat. No a pokud jsem se zmínila, že máme i tu působnost té oblasti státní nebo legislativní, tak Česká podnikatelská rada je účastník nebo součástí Rady vlády pro udržitelný rozvoj. A musím říct, že naše působnost v oblasti energetiky v rámci Výboru pro udržitelnou energetiku je poměrně živá a rozsáhlá. Já jsem tady vytáhla oblasti, kde jsme se přímo aktivně účastnili. Nejdřív je ta minulost, to bylo zapojení do dialogu k aktualizaci státní energetické koncepce. Tam si myslím, že jsme plně vyčerpali odbornou kapacitu našich členů pracovní skupiny energetika. Byli jsme účastní i dialogu nad formulací limity ano, limity ne, jak tedy pro budoucnost. Dál trvalé sledování plnění cílů konečné spotřeby energie v návaznosti. Tohle je velmi důležitá odrážka, protože v současné době je v připomínkovacím řízení taková kick-off analýza, studie, která by měla určit dosažitelnost a velikost potenciálu úspor v České republice. Je to zpracováváno na základě zakázky Úřadu vlády, je to studie, která je jenom otevírající problematiku, protože víte se mnou, že se v této oblasti pohybujete, že to není jednoduché, že jsou to záležitosti, které nejsou navázány pouze na technickou nějaký přístup, to by bylo fajn. Ale tady je mnoho dalších faktorů a jsou to i faktory sociologické, jsou to faktory, kdy společnost se buď to přihlásí k problému, že bude chtít úspory, že bude chtít obnovitelné zdroje, anebo se prostě k tomu nepřihlásí, protože má z nějakého důvodu bariéru. A tu bariéru nepřekročíte, ani když vyhlásíte 55 dotačních programů. Prostě tady v prvé řadě před tím dotačním programem, tak jak mě život naučil, musí jít nejprve vzdělávání, informatika, osvěta. A pak, jestliže mám tu společnost takhle připravenou, tak můžu začít pracovat s podpůrnými programy. A teď je otázka ještě, jak ty programy mám nastavené. Velmi dobrý program, nebo minimálně 2 běžely v České republice, které, i když tak nebyly jasně pojmenovány, ale byly založeny na odkupu emisí CO2. Znám holandský, který probíhal ve veřejné sféře, bylo to naprosto jednoduché. Udělali jste toto, ušetřili jste tolik a tolik kilogramů emisí CO2, dostanete tolik. Byl to program, který byl jasný, formulačně, bez jakých potíží a velmi úspěšný. My bohužel díky české legislativě nemůžeme pracovat tímhle mechanismem, musíme mít dotace podle našich zákonů. A tady je vždycky problematické to, jak si dotaci dává se samozřejmě ex post. Společnost ji chce dopředu.
Protože proč oni by do toho dávali svoje prostředky, když nejsou přesvědčeni o tom, že ten efekt bude pro ně přínosný. A to je ten okamžik, který může veškerou snahu a aktivitu nabourat. Proto hovořím o společnosti osvícené, ale vzdělané, poučené a společnosti, která si toto vezme za své a bude spolupracovat. To je bohužel pro mě to, co jsem se naučila, to nejdůležitější. A dotační program někdy je i tou bariérou celému rozvoji odvětví, místo toho, aby ho podpořil. Protože pokud se bude čekat na to, na co dostanou peníze, a mezi tím nic 5 let nebudu dělat, tak je to špatně. Ale pokud to udělám, protože vím proč a chci, tak to udělám s mnohem větším efektem, než když jenom budu takzvaně lízat ty parametry programem předepsané, jenom proto, abych něco dostala. Tak to je takový můj závěr, nebo bych řekla přenos zkušeností jak z mé činnosti, z činnosti pracovní skupiny, z informací, které do pracovní skupiny přenášejí její členové a zhodnocení toho aktuálního stavu, který může na jedné straně smart city, smart technologie a tak dále velmi podpořit, anebo taky jejich rozvoj zastavit. A když už jsem řekla slovo smart city, tak si dovolím jako poslední vzpomínku na rok 1996, kdy jsme jako Česká energetická agentura s velmi vzdělaným, a můžu tady říci osvíceným vedením města Svitavy, spolupracovali právě s Holandskem a díky té spolupráci bylo postaveno první 10, dneska bych řekla nízkoenergetických, tenkrát jsme jásali, že pasivních rodinných domků ve Svitavách. Byl to přenos nových způsobů projektování, samozřejmě nové technické předpisy a taky tam byly zakomponovány nové tenkrát i inovativní technologie ve Svitavách dodnes k nahlédnutí a za cenu velmi vstřícnou a navíc s velmi dobrým architektonickým pohledem. Takže děkuji vám za to, že jste snesli moji ne zcela konzistentní prezentaci, ale myslela jsem si, že tohle všechno do ní by mělo patřit. Děkuji.